Tak jsme zpět. Takže já vás vítám u Slyther's Spar. Budeme tedy zase pokračovat. Máme tady Ironcladu, která je na 6. levelu obtížnosti. Máme tady Silenta, který je na 4. Obtížnosti a Defekta na 5. obtížnosti. Klidně si vyberte nějakou z postav chatu a budeme pokračovat. Těch levelů je 20 a až jich dosáhneme, tak s touhletou hrou skončíme. Ne, to nechci říkat. Už žádné sliby. Random seat tady předtím nebylo. Oho, zajímavé. Silent. Tak můžeme, ale třeba zkusíme od každého, a to asi to je na dlouho. A já to budu švihat rychle. Já dneska jsem to zahrál za 2 hodiny, ty 3-4 hry. 4 hry za 2,5 hodiny, no. Asi. A to jsem u 3 došel k bossovi, takže, ale tady nedojdu, to je 6. level. Tak začneme třeba Silentem. To je těžší, já myslím, že nejtěžší Silent. Přímě. Nazdár, Verlibáku. Tyjo, tohle to mě na začátku hry, a tak jako mohl bych si něco odstranit, no. Jako úplně nepotřebuji všechny tyhle ty karty, ale tyjo, 21 života dolů, to je špatný u tohohle toho. Na startu zápasu dostanem další karty. Já tady riskuju toho tu boss relic nějakou. Magnát tuhle hru nezná, tak já budu chvilku vysvětlovat, než tady procházíte různými místnostmi, dostáváte se do různých pater, jsou 3 patra. Jsou to patra nějaké věže, spire. Používáte karty k tomu, abyste zabili nepřátele. Je tam spoustu možností, jak to dohrá, protože si ty karty vybíráte postupně. To znamená, že po každé ten balíček je prostě jiný. Když se snažíte třeba dosáhnout tady v tomhle případě jedového balíčku, tak prostě to úplně nevyjde, ale když máte štěstí, tak to prostě dojedete. No a tady tohle ten Ascension znamená, že už jsme dohráli klasický mod, tu jedničku nebo nulku řekněme. A teď hrajeme vyšší obtížnost, že ty nepřátelé jsou silnější a tak dále, no. Tohle ztratím, tuhle reliku, ale ta mě zase tak jako asi nedrásá úplně, a zkusíme teda, jo? Tak, bang! To je dobrý! To je dobrý! To je pěkná! Pěkná relika. Všechny karty nám zůstanou v ruce. I když skončí kolo, tak to je super. To jsem ještě nedostal takhle pěknou reliku na začátku. No už tam máme 4, to znamená, že těch elitáků je tady víc. Tady jsou ty místnosti mají takovéhle ikony, tady vidíte vpravo, co ty ikony znamenají, to si určitě dokážete přečíst a domysle. No určitě se, a možná je to, tady jsou 2, ale já na začátku chci mít nějaké elitáky, abych se trošičku, by to nebylo špatný, a obchod, takhle brzo, a tak můžem. Tak, a teď to tam budu takhle jako možná švihat, nebo já nevím, jak to říct, to je 3 a 6 je 9, to je na prd, no. Zabijem jednoho potvoráčka, dáme si blok a ještě ti snížíme poškození, to vypne krásně, jeden bod ztratíme. Tady jsou ještě nějaké poušny, nějaké lektvary, které používáme, život, peníze. Je to pěkná hra, já si myslím, nejlepší v oboru. Nebo aspoň pro mě teda, já nevím, jak se na to díváte vy. Co teď je tady těch karetních roguelike her, tak si myslím, že je jedna z nejlepších. Ale vidíte, že mi zůstávají karty v ruce, teď díky tady tomu reliku. Running Pyramid. Nemohl jsem ho zabít, teď jsem si říkal, že jsem ho mohl zabít. Ale to ještě bych mohl teoreticky, ale to si radši dám takhle, zabiju ho příštím kole. Doufám, že budu mít štěstí na karty jako předtím. Je to o štěstí. Když máte štěstí na karty, tak tohle je báseň ta hra. To jí projdete opravdu úplně bez problémů. Tohle to nechci. To se mi teď děje. To je v podstatě obdoba tady toho. Co je způsobem. Tak a teď to je něco levného pěkného. Zkoušel jsem
Zkoušel jsem ty nože, ale to mi prostě nevyšlo. Nikdy mi to nevyšlo, nikdy. Vždycky jsem to dojel najet, ale... Tohle tu kartu už máme, ne? Nebo jsem si ji vzal? Nechci nic. Budu šetřit. Já tady teda při souboji energie, máme 3 body zatím. A karty pochopitelně stojí nějakou energii. Tady vidíte, jeden bod stojí toto a je to sobě peklo. Takže zatím takhle. Teď by nemuseli útočit, záleží taky na štěstí, jak vám přijdou karty, někdy vám přijdou samé bloky a vy je nepotřebujete. Pak vám... tohle můžu vyhodit. 13, přesně. Mě dá tohleto, strike radši. No a každý přátel mají nějakou dovednost, tady ty mají dovednost, že se zbalí do kuličky a nasadí si tuhle tu obranu, ten blok. Proto mě mrzí, že jsem nedal ten útok, protože teď mi to tam bude překážet. A máme 5 energie. Ale tady s tím se dá pracovat. Takže se pohodlně usaďte do svých lenošek. Kdybyste něčemu nerozuměli, tak se klidně zeptejte. Já to ale budu hrát takhle na rychlovku, protože většina lidí už to tady zná. Tohle ani nemusím hrát, to má 5 bodů. Tyhle ty šivsky jsem zkoušel hrát. Tak zkusíme je. Zkusíme je, pojďte. No, to je docela dobrá power karta. Tak. Já tohle karos nemám rád. A teďka to vůbec nemůžu použít. To by mě zničilo. Takže tohle. Myslíte, že bych měl na ruce plourku karet a tady tu jednu kartu, aby mě to v podstatě zabilo instantně. Já půjdu sem a zkusím si něco vylepšit, jestli tady ten divočák nezrychtuje. Ne, ten je marný úplně. No, úplně ne. Za 4 mi dá. Ale dostanem 2 energie v příštím kole. Máme tady jednu kartu navíc a tohle to zase jako... Tohle to vyhodíme. Tady k ničemu ta karta, no. Co si budem povídat? No hlavně, že mám asi 100 000 energie. Tak. Jdeme dál, jdeme. No, to je krása. Teď zvyš si, ano, zvyš si tu sílu. Ty lišáku jeden. Musíme se bránit, protože ho nezabiju. No a v příštím kole už ho lišáka dorazíme, protože nemá teď už ani obranu a nám stačí 2 tady ty strajky, aby jsme ho zabili. Tak. No to se hodí k těm šivkám. Protože to taky jsem to hrál. Dá to 12 damage a jestliže zhrajete kartu v tomhletom kole, tak ještě nepřítel ztratí 5 života po upgradeu, 3 života po upgradeu 5 života. A když vy tam naperete do toho 5-6 shift karet, těch nožů, já budu říkat nožů, tak to jede prostě, to je... Kolik? My tam máme to přídavné poškození, plus 3 myslím, takže 4, 7, plus 5, to je 12 za každou kartu, jo. A ty stojí 0 ty karty, ale nemáme blok zase, no ale vezmu to. Tak, lepšíme si karty, tady na tohle stanovišti. A tohle by bylo fajn teďka, ale teď se zatím nepotřebujeme. Když nebezpečí. Teď přesně Kvar mi to vzal z pusy, tam je nebezpečí, že mi žádná další karta, která pracuje se shifts, nepřijde. A já tu kartu budu moc potom vyhodit, jo. A teď, když ji ještě vylepším, tak budu úplně smutný. Tady to sebere těch 5. Plus 5, jo. Tohle ty dvě karty jsou takové malé kombo. Plus teda spammer, že dostanete do ruky shifts a tak dále, no. Tohle to zlevní, ne, nezlevní, to přidá víc. Tak to je tak jednu z tady z těch karet. Tahle ta pracuje i bez toho shifts, takže si ji lepšíme. A je, to je špatný.
Oni tady dokonce mají, na to už někdo minule upozorňoval, mají bonus, který normálně ve hře nemáte, že dostane blok 4 na konci každého kola, což je teda... děsivý. Je to hodně o štěstí, ale když to štěstí máte, tak ta hra je naprosto neskutečná. Já jsem teď opravdu v těch třech hrách jsem toho bossa jednoho tak rozkrájel, že vůbec nevěděl, čí je. Nezabil jsem ho v prvním kole, což je achievement, ale dostal hroznou sajdu, chudá. No, tohle nevím, to je takový... jakou power bychom si tam mohli dát? A i to asi využiju. Že mě jinak pokrájí strašně. A to víš, jo. Tohle to si myslím, že bude dobrý. No, to je taková specifická trojka, jak vidíte, jeden útok z prostřední. Prostředního nepřítele, dva útoky potom na kraji. Takže vždycky je ideální zabít buď to tohodle nebo tohodle na kraji. Potom mám tady ještě tady ty nehratelné karty. Pokud hra neurčí jinak. No, nezabiju, já tady dostanu hroznou sajdu, nemám ani poušny. Tohle ty karty naštěstí zmizí, jsou eterální, takže zmizí sem do tady toho, to není discard balíček, jaký je to balíček? Exaus, spálené karty, jo. No, zatím dostávám pěknou sajdu, na to, že předtím jsem ho docela pěkně porychtoval. No, to je nebezpečný, jo. Teď už je to docela fajn, protože vždycky budou točit jenom jeden už na těch 10. Takže snad budeme schopni tomu nějakým způsobem oponovat. Já ho tady zbavím tohodle toho, či jak se to jmenuje, artefaktu, který neguje jeden debuff, což tady já mám debuff, snížení útoku, ale to mě teďka jako úplně nezlobí. A tak a dáme si do příštího kola víc té energie. Takže 26 diváků je, tak to je super! Tak děkuji všem, kteří přišli na Cyberspy, protože ta hra si to rozhodně zaslouží, já ji mám strašně rád. A je fajn, že jste tady. Tady je fajn, že dostáváme, nebo dáváme ty dva body poškození, když to teda snižuje jenom tohle ten... Mám 10 obrany, jenom ten blok. A ještě můžeme, jo, máme vlastně víc energie. Tak tu máš. Tu máš kohouta, hrej si. Jo, už tady zase odešli. Vždycky, když tady víc diváků, já řeknu, to je první, že se tady tak všichni odejdou. Na to udělám nějakou psychologickou studii. Tak, teď už můžeme snížit to poškození. A já potřebuji, aby zemřel sty, pokud možno. Dostanu ještě za 7, no. Tomuhle se říká střelba slepejma, to znáte, ne, některý starší divočáci. To mě zabiju normálně, to je skoro škoda, jo. Ale vlastně nezabiju. Tak, docela nám to vyšlo, jsem se jednoho toho útoku za 10 zbavil, a pojďte se toho života, jak mám málo. Ale já jsem naštěstí tady koukal na to, že tady je léčení, bral jsem to v potaz. Většinou se snažte, abyste měli, tady, určitě tady u té obtížnosti, abyste měli léčení po elitákovi. Jinak vás to prostě sežere zaživa. No, teď mi nevyšlo, ale blok mi nevyšel. Nazdar tu ciku, čau. Ho mě zabije. Tady mám...
No to je, když ta hra nechce prostě, tak nedá. No to jsem si, to jsem možná asi nemusel dělat. Přišel oblov. No minimálně dva body mu seberu. Vlastně neseberu, protože má tu obranu šílenou. Tak a prosím samé útoky, prosím. Těch tady mám dost. Ještě lepší. Tohle to je taky pěkný. Ale ta relika znemožňuje nepříteli vás v prvním útokem poškodit. To jsem to řekl krásně šroubovaně. A zase mi tady leze poison. Já půjdu asi do bloku. Jinak už si, Kevare, už si udělal toho bosse celkového srdce. Já jsem to ještě neskoušel, se přiznám. Tak, tady máme další reliku, tak doufám, že to bude nějaká hovary. O, tak tady s tím bychom taky mohli pracovat. Jestliže exaltem nějakou kartu, znamená, že ji spálíme, tak dostaneme náhodnou kartu do ruky. To zní dobře. No tady máme mechaliťáka. Já se to přežili až sem. A stejně nepotřebuji nic vyloženě vylepšovat. A tu větší obtížnost většinou nestíhám vůbec vylepšovat karty. Jenom tak v rámcově jinými kartami, ale jinak ne. Máme tady pořád tohle ten buffer. To je velice oblíbená karta AK-40. To uděláme takhle a poškození. Ne, tohle je super, tahle ta relika, že vám to zůstane v ruce. To si někdy berte i místo energie, protože vám to strašně pomůže vybrat si tu správnou kartu, kterou chcete zahrát. To jsem možná měl útočit. A já mám vlastně dost energie, takže v pohodě. Balíček na obranu, jo. Třeba by šel Iron Crowdou přes barikádu, tam by to asi šlo. O, krása, za pět, že jo. No a tady s tím, jak si tvoříte ten balíček, musíte prostě u toho přemýšlet, no. Co je nejlepší, nějakou synergii. Mně se ta hra líbí v tom, že já když jsem začínal tohleto hrát, tuhle hru, tak jsem... Já jsem říkal, dítě, jak mám zabít toho bosse prvního? A já když jsem ho zabil poprvé, jsem měl nějakou radost z toho. A teď už to beru jako takovou samozřejmost, řekl a zemřel. Ale opravdu jo, to je šíle. Predátor nezní špatně. Tato karta s těma šivkama zase dobrý. Zase super. Zahráli byste tu dvojku, která dává to poškození navíc, plus třeba 4-5 shifts nožů, nebo těch nožů za nulu a tohle to nakonec. A je vymalováno. No, obosené, no, tam by se ještě. Já to zkusím. Já to prostě risknu. Je to další plonková karta. A otazníčky, ty já rád. A jo, tak já si to vezmu, no. Ještě si beru kartu tady v tom případě. Ahoj. To mi stačí. Dostal jsem loot, nazdar. Ne, tak to jsme mrtví. Já nemám nic na všechny nepřátelé. Jsem si měl nechat tu obranu. No a to se snad vlečí před bossem, no. Teď už budou tu 4 za 6, 6, 4, 4, 10, kolik to je, blablabla, bla, bla, no 12, 16 útočí. No, tu kartu nemůžeme hrát, pokud hra neurčí jinak, tady třeba v těch relikách.
30-40, no. Nemám atak. No, holejte, 56 před bosem, ale doléčíme se ještě zatím. Až budeme mít pětku, tak už se nedoléčíme úplně. A vlastně ne teď, ale před bosem, ale po bosovi. To bude horší, jo. Pojď, tak pojď. Ule, dopadlo dobře. Na to, že mám dvě karty k ničemu v ruce, ještě to by se dala použít, no. A nevím, kolik jsem zahrál ataků, ale... Zabiju jí. 8, 4, 1... A už jsme ji použili, paráda. Tady máme šifku zrovna, tak si ji vezmem. Sice bych si spíš vzal... Kdybych to hrál na power u Ironclady, tak rozhodně tohleto. Teď jsem tam zas... Ty, u toho Ironclady jsem vzal nejsilnější karty, za dvě, za tři. S velkým útokem. To byla báseň u bose. Dal jsem mu 251 kartou poškození. Delikatesní. Pojď ty bestie. Ale nejhorší, že jsem moc krát nevylepšil, takže uvidíme, no. Tady to bude problém u slajma. No teď už si můžu dát toto a dostanu jednu šivku zatím. Helejte, to je ona. A má poškození 7. Místo 4, to je zrušující. Mně sem spadla karta náhodná. Jo, protože jsem jí spál tu kartu. To je boží, jo, to je ten klicek. To vlastně bude úplně perfektní do tady toho balíčku. Wow. Wow. No teď ale udělám masivní útok a budu plakat, jak malý chlapec. A vidíte, tady má poškození 1. A to je taky hezký balíček a dá se s ním krásně pracovat. A pak dáte bossovi třeba, já nevím, 200-300 bodů poškození jenem. Ani neví chudák, jak se mu to stalo. Úžasná karta, tu jsem dneska použil u Donuta a toho druhého Donuta. Karta, která dá poškození jedem nepříteli a když zemře, tak zaútočí na ostatní nepřátelé v hodnotě jeho života. A to tam je úplně úžasný, oni mají stejně života, 250 bodů. Takže útočíte jenom na jednoho a potom smrt, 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 smrt. O, to je Cobra 11, to mi nikdo nevysvětlí. Jo, to je radost, když má streamer 20 diváčků pěkně na streamu, to je paráda, hned jsem veselější. Já si vás nemůžu vynachválit, děti moje. Ale to je jasná karta, kterou si zahrajeme, protože v příští budeme mít neskutečně mnoho energie. A teď já přemýšlím, jestli chci něco hrát. Ale asi jo. No a teď ho musíme rozpůlit, tady toho bose. On při 70 se nám rozpůlí pěkně. A já to potřebuji nějak načasovat, ale... A o to vyjde, hele. Pětka. Teď už budeme pracovat tady s tou šivkou. Máme teda jednu jedinou zatím. Tohle to nepotřebujeme. Tak to udělám takhle. A 3×6. Krásně to vyšlo. Takhle ho chcete poškodit co nejvíc, protože se rozdělí přesně na polovinu. A to bude v tomhle případě 29, nebo ne na polovinu, ale na tohle se mi nelíbí, ale... A teďka má za 18, to je krása. To je ta karta. Aplikuje 6 poisonu a jestliže nepřítel zemře, udělí poškození rovnající se jeho maximálnímu HP všem nepřátelům. Takhle jsem to měl asi říct předtím, ale prostě jsem to nedal. A dostanu něco. Dáme si power nějaký?
Jestliže zahraju kartu, dostanu blok. To je taky pěkná karta, kšivka. A já zahraju tohle. Mám 12 blok. Tohle musím spálit. Mě tady překáží dosti. No, ty si neukážeme. On se mi rozdělí. Ale aspoň za 4 body jenom. Neukážeme si tu smrt v přímém přenosu. Teď je to špatné, co nám to tady hodí. Špatně. To by mě ještě nezabil. Tak stane se. Ale je problém, že to drží ty šivky. Teda ty slimy mi tady drží. Jo! No to je krásná karta. Když dáte ten jednový balíček, tuhle tu kartu si vylepšíte, tak to dává trojnásobek pojízdu toho nepřítele. Takže když dáte třeba 100, tak je to 300 krásný. No i malé poškození. Ale máme tady jed. Můžeme ho zdvojnásobit. Můžeme si dát tohle. Dáme si další energii. Já myslím, že je hotovo. Tak, a boss je mrkev. Ale nic moc teda upřímně. Jo jo, hra je na mě zlá. Tohle to je skvělá karta. Je super, no. Tohle je skvělá karta, pokud máte právě tuhle tu reliku, protože vám všechny karty v ruce vám zlevní na nulu. Jo, ale nemůžete jít za další karty, že si musíte počítat, ale tuhle tu kartu si myslím si, že si musíme vzít. To jinak prostě nejde. Tohle to je hezká karta, ale stojí 3, je drahá. Přidá 3 kopie karty do vaší ruky. Takže teoreticky, kdybych si vzal tuhle kartu, tak bych měl dohromady 4 v ruce, 4x3 je 12, takže ta šivka by měla 16 bodů poškození. Ale museli byste zahrát. Jeden bod energie, další 3 body a pak další 3. Dohromady 6 bodů to stojí. Prostě šílený, jo. No, za tady nemám přidání energie, jako by ta hra si řekla, když má tuhle setku, jak to prostě nepotřebuje, nebo reliku. Transformování všech strike a defend karet, to jsou tyhle ty karty. Což je nebezpečný, protože bychom taky mohli přijít o všechny bloky. Já mám tady jenom 1-2 bloky v těchto těch nových kartách. Ale zase to... Morderone, děkuji za host, vítám tady všechny diváky od tebe. Já doufám, že Conan dopadl dobře, že jste se bránili. Prosím tě, ještě mě napadlo, kdo tam na vás teda najíždí. Když jsi barbar Conan, tak kdo tam na tebe najíždí? Nějaké děvy? Nebo někdo takový. Takže já nevím, jestli to mám risknout, ale rozhodně se mi líbí tohleto, protože mám... Nebo chtěl bych mít ty šivky. Jestli na mě hra bude zlá, tak skončíme velice brzo. Já vezmu toto. A to je na této hře krásné. Já pokaždé to hraju prostě s jiným balíčkem, s jinými tady těmi relikami a je to po každé jiný zážitek. Takže ještě jednou děkuju za hosta. Pochopitelně se nebudu zlobit, když tady dá někdo nějaký ten odběříček, že nějaký ten sabíček a tak dále, ale to asi znáte tyhle ty keci. Obchod, docela by slušel obchod. A vyhnout se tady, tady je obchod ještě. Asi půjdu tudy.
Já bych potřeboval ty šivky nabrat, já to nenaberu. Tak, dali jsme si tam víc energie, máme blok dostatečný snad, ale on tenhle ten hajzlík, myslím si, že za 21, jasně, má víc poškození díky tady tomu. Tohle to teďka hrát asi moc nechci. To není dobrý, já mu potřebuji rozrazit ten, tu obranu, naklíčený brambor, ano. Tak zatím žijeme. A to bylo díky tady tomu Helixovi. Tohle se bude blbě hrát. Nám mohla přijít obrana, ne, přišlo nám toto, rozhodně nám, a už to, možná nasadíme to, ne, tak. On se bude blbě hrát tady ten, no, on to jako, kde je? Tak tady jsme viděli sílu té karty. Síla téhle karty je právě v tom, že vám zlevní ten nakynulý balíček díky tady tomu reliku, což já jsem ho nikdy na začátku neměl, a to je prostě skvělá věc. Ale to je pomalá karta. To je taky za nula, taky by se nám do toho balíčku hodila. Tady vidíte, že ta karta je vylepšená, je upgradovaná jednou, víc to nejde. Má lepší hodnoty potom, nebo menší cenu. My za tuhle kartu dostaneme jinou kartu, pokud ji spálíme za nula. To je boží, není? To začíná mít docela dobrý kombo. Jestliže spálíte kartu, dostanete náhodnou kartu do vaší ruky. Tohle to je úplně úžasný, helejte. Berem to. Mhm. Tak tyhle tady by to chtělo trny, tady by to chtělo trny. Ty by koukali kluci ušatý. No a tím jsme skončili, no. Tomu se říká takzvaně pitomá ruka. Teď se nám teda hodně polepší, kluci. 2x6. To je špatně tohle. A když máte trny, tak oni zemřou. Během jednoho, dvou kol jsou mrtví, nemají šanci. Oni se utlučou sami. A já myslím, že tohle by nebylo špatné, co říkáte? Nejdřív si lízem kartu. Tohle mi je k ničemu. Dobré. To jsou tak nádherný věci, se tady dají hrát, to je neskutečný. Úplně až zbytečně tady přehrávám. Tohle by se nám mohlo hodit, protože občas se nám do té ruky dostanou karty, které tam nechceme, a jak se nám ty karty nepadají do toho diskartu, tak prostě potřebujeme něco zrušit. Nějakou hnusnou, ošklivá, zlý případ.
Tak, teďka jsem otazníčky, to může být taky pěkný průšvih, ale uvidíme. Vybereme si jednu z 20 karet. Teď by tady mohla být šance. Tyhle ty karty jsem měl dneska třikrát v balíku. Jestliže jste napadeni, i když máte blok, udělíte 3 poškození zpátky. Takže... A ještě jsem je měl vylepšené. Takže to bylo... Počkejte, 3. Ne, neměl. Já jsem tam měl vlastně ještě trny. Měl jsem trny a tyhle ty 3 karty, takže 12 jsem vracel zpátky. To už přijde moc a nemáme ty šivky, takže já vezmu tohle. To nám přidá 2 do ruky, 3 upgrade tu 3. Ale kluci nejsou těžký úplně, když chtějí. Ale ten s těma otazníkama, ten se mi vůbec nelíbí. Robičky Romeo, medvěd a pointy, jo. Máme ještě nezraditelnost jednou. Záleží, jak nám přijdou karty, a zatím to není žádná sláva. Tak jedna nezraditelná stála spomo... Teď už to začíná být divoký, jo. To nám pomohlo. 2, 3, tam máme. Třicet sedm, no, to není dobrý. Ale přítvoř 400 zlatých, to se radši nechám zabít. Ono nám to háže... Aha! To je super. Ono nám to pořád háže ty karty, když je spálíme. I přesto, že jsme si nemohli lízat. Tak to je skvělý. To jsem ani nevěděl. Tak to je paráda. To by tam měl být žádný problém. Škoda. Jsme ho tady vykropili. Ještě není vyhráno. Máme málo života. Kde se vůbec můžeme vyhájat? Tady se vyhájáme pěkně, no. A tak jo. Jo, tady výkrem všechny nepřátelé, to je docela fajn. No, a jo, ještě dáme 2. Když ono se s tím špatně pracuje, ale s těma šivkama, když máte plnou ruku, no. Není to úplně ideální, možná se měli do toho jedu. Hoho, no to je dobrá karta. No to je taky dobrý kombo tomu, co máme. Status karty vyvolávají někteří nepřátelé, tady zvlášť v tom druhém patře. A když je teďka spálíme, tak dostaneme kartu navíc. Ale zase... 3 skilly za kolo, 5 poškození všem nepřátelům, tohle je dobrý. Ale už se v tom začínám trošku zamotávat. Zrušíme si kartu.
A vezmu si tohle. Vyléčit. Je málo, ale... No, na liťáka určitě ne. No, a je konec, a je konec. No to by taky byla špatná karta do balíčku. Teď, jak to tady máme. Protože bychom s tím mohli pracovat. Tak, naházeli jsme si krásných 31 bloků, jednoho jsme zabili divočáka, takhle jsem to ještě taky nehrál, je to fajn. A jednu můžeme zrušit, což se mi teďka zrovna úplně nehodí teda. Ne, ne, čekaj, můžu nebo musím? Možná jsem nemusel. Ale tady musím diskartnout jednu kartu. Krásně nám to vychází. Teď to bude chtít trochu štěstí, no, trošičku jo, ale to asi zvládnem. Dva. Hele, máme tam tu nezranitelnost a teď si myslím, že už to půjde, no hele, hoši. No musím jít diskartnout, tak to není úplně perfektní. Nebo trochu takové té matematiky karetní. Ne, tam by se ještě vešlo poškození. Vezmu si toto. Máme tady další a potom je k ničemu. Na můj vkus je to léčení až hodně daleko, teda upřímně, ale tady možná ne, tady já nemám peníze. Karta za nula, rozhodně berem. No! Tak to je nádhera, každé tři kola další energie. A teď nesmí přijít nějaký průser, naopak, jo, by to léčení. Upgrade všechny tady ty strajky a defendy, tomu se asi nebudu úplně bránit. Děkuju. A ten relik je vždycky stejný tady u tohoto eventu. Dostanete plus 2 ke strange, to znamená k síle, v prvním kole a pak už ne, prostě jenom prvním kole je ten váš útok větší. Transformuj dvě karty. Které karty by se mohly transformovat? No, myslím, že tohle ty strajky bychom klidně mohli. Že to je pandořina skřínka, že jo? Z toho vždycky vyleze něco divného, co se vám prostě nehodí do toho buildu. A tohle to je úkolovka.
Počkejte, vhodilo by se nám to tam? Moc ne, protože ztratíme život, tady toho života je strašně málo. A my ho máme málo. Tak si vezmu tu reliku, ta nejméně nebezpečná. A když si vezmete tu injekci a pak tam potkáte takového skřeta a on po vás se tak dostáte reliku. Ale taky myslím po každý stejnou. Je to v podstatě takový event, abyste získali všechny reliky. To znamená, abyste tam měli i tuhle. A i tu druhou, a já nevím, co ta druhá je, to byste mě zabili. Ne, že byste mě měli zabíjet, ale... Jo, je to tak. Je tak dokonce tři síly. A tu ztratíme na konci prvního kola. No ale tady nám to teďka strašně pomůže, protože... Počkat. Tak uvidíme, co lízneme z první karty. Nic. S tím asi dokážeme pracovat. Ale úplně si nemyslím, že musím... Dostanu Sajdu, ale to dostanu stejně. Za 8 dostanu, jo. Ho, toho zabijem v příštím kole nějakou kravinkou, ale dostanem za 4, dobrý, za 4 dobrý. Jak jsme na tom? 1, 2, to by se mohli zvládnout. Tohle to je, myslím si, krása, můžeme něco nalíznout. Šivka ne. Krásně, krásně. Krásně se nám to tady váže na sebe. A z toho asi zůstanu. To lízání, ale to nemá smysl, protože nám se to líže samo. Obchod. No, to je krásná karta. Ta abilituje všechny karty, které máte. Ať už v ruce, nebo v balíku. To je taky, myslím, boží. Dostanete 7 k maximálnímu životu, ještě vás to vyléčí. To nemáme šanci vůbec s tím. Asi myslím, že tohle to asi jo. Já nevím, jak jsme na tom s tou obranou, ale... Máme tady vylepšené ty defendy. Tady nějaký bločínek. No a tohle tady zlevníme. Tak si ještě můžeme vzít tohle? A to je na prd, protože já když tam použiju tu kartu za 3, která nám zlevní všechno za 1, tak to nelíznu si ty karty. No to bych si chtěl pořídit, ale už ne, no. Ajej, šneček je tady. A myslím, že to obhájíme tady s těma defendama, který jsou vylepšený, tak se to dá. On mění cenu karet, ale znalci vědí. Takže vidíte, že najednou tato karta už není za 0, je za 1. Ale zase ta trojková může být, nemusí, ale může být třeba za 1. Ale my se tady zvětšíme, ne, nezvětšíme. Počkej, jak to tady je tato karta? Kolik jsem jí diskardnul? Jo, takhle. Jestliže jsem diskardnul nějakou kartu. Tak nic, dobrý. V klidu, hlavně v klidu. A vyšlo nám to akorát, takže pídeček. Už minule jsem si to splet, tohle na to musí dát pozor. Ještě nám tady naskočil tohleto pero, nebo ne pero, to je na otvírání dopisu nějaký nožík. Tak po 3 skillech to dá hezké poškození, ale nám tady chodí plné hovadiny.
A já už nemám jak se bránit. Náhodný skill, vejde se mi sem. On bude za nula, takže já si dělám tohle. Aby se mi to sem vešlo ještě. Ale on má za 10 jenom, pojď, tady blbnu. Dáme si, lízem si ještě jednu kartu. No tohle si ještě dám taky. Tak a jdeme dál, tady máme už bullet time, tak paráda. A tady 0 diváků, jo. Tak to je pěkný teda, jsem to dopracoval. Přátelé, vysíláme vůbec? Jo, dobrý, v pohodě, já myslím, že nevysílám. To nejde o to, že by tady bylo 0 diváků. A to bych se asi zblázil. Ale spíš jde o to, že jsem myslel, že nevysílám, to by mě mrzelo. Jsem zvědavý na bosse, no. Tenhle ten boss by neměl být asi tak jako špatný. Má ten masivní útok, ale se 66... Záleží, jaký budeme mít štěstí, jo. Jo, tak v pohodě, já jsem se lekl, jo. To mě mrzelo, docela nám to jde. Tak, krásná karta na začátek. Tuhle si nechám v ruce na příští kolo. A tady dostaneme kartu za to. Lízem si další kartu. Tohle to nevyužiju. Ale mohl bych udělat tohle. Analýzat si karty do příštího kola, asi jo. Tady to bude za nula. Co jsem moc nerozdováděl. Sedmnáct, to není pěkné. Máme tady ještě, pozor, máme tady ještě Potion Energy. Kdo by řekl, to bude tak dlouhé? 17. A dám 5 za 0. 6. Dám si tohle, když nevím, jestli to je správně. 17 mám, poškození za 5. No, zatím se nevede teda. Jsem to chtěl zefektivnit a teďka dostanu za 4 body, ale to nevadí. A to nechci tohle vyházet všechno. Tohle jsem chtěl. Zase nedostal Hergot, když jsem to diskartnul. Jinou kartu, tak jak to funguje? Nedostal jsem to, já jsem to nedostal. Dostali jste to jinak, je teda... Hltáte každý tah. Tak já doufám, že to nehraju moc rychle. Ale teď tady je potřeba teda docela přemýšlet, no. Teď bych ho mohl trošičku pochroumat. Kdybych zahrál... To, vyjde mi to. Toto. A teď to... Tak. Jo, vlastně za stolik ne. Ale to já nevím. Tak trošičku jsem ho pochroumal. On mě teďka dá strašnou, jo, strašný postihy. A bohužel na útoku. Teď ten bullet time přišel, když jsem tady tu kartu vyhodil. Tuhle to bylo boží.
Víte co, já to chci co nejvíc zefektivnit, aby to prostě... Teď to úplně nemá cenu, no. Já to udělám takhle. Teď ještě v tomhle kole mi rozhodně ta karta nepřijde. Tak, my head is full. Jsem asi pěkný vůl, ne to ne, ale ty je za tři. To si měl ještě líznout tuhle kartu, no to je jedno. No počkej, já jsem ji nediskartnul, já jsem ji totiž exaltnul. A jo. Kdy jindy, když ne teď. To je prasečina v příštím kole, ale už se mi nelíbí. No to je fajn karta, ale na druhou stranu. Ty karty nechci. Vytáhnout rychle, tak no, když člověk hltá, tak to dělá rychle, to je pravda, no. Teď bude velký útok. Jsme na to připraveni, nejsme. Ale jsme. Blbec, tohle jsem dělal první. Ale ubral mi něco ten boss vůbec, že mi nic ještě neubral. To je divočák. Až teď asi jo. Už si neškrtnu. Tak jsem to přivolal. Tak pojď troječko, pojď ty moje myško. A teď jsem v prčicích. No, teď jsem to dostal. A je to tam. Jej! Teda ale tohle je balíček teda ošklivej. Tohle to nemám rád, tyjo. To vám dá dva body nesmrtelnosti. Jej! Nebo jeden bod života ztratíte. Ale ztratíte taky zároveň na konci každého kola jednu dexteritu a u bossa je to prostě likvidační. Tohle to je super, no. Tohle si asi vezmu. Tohle je drahý strašně. I když na druhou stranu tam je zlevňování, že jo? Wow.
29 karet. Co by se stalo, kdybych to zlevnil? Co bych si tak... No, kdybych ty šivky dal třikrát to posílení. Kde to je? Tady. To by bylo 4x 3 je 12. Plus 4 je 16 za jednu šivku. Já to risknu. Za každých 5 karet vás to vylečí na 3 body. Takže 6x 3 je 18, to je docela fajn. Tady vůbec nemáme energie, tyjo. To a nechci ty asi, já nechci další karty. A nechci curse. Ty reliky bývají dost špatný občas. Jo, já co myslíš, no. Taky si ji moc neberu, protože dostaneš 4 fokusy a pak v každém kole přijdeš o jeden. No, ale kdybych si měl víc, třeba 2-3 karty, tak bys dokázal ty nepřátelé totálně likvidovat. Já nevím, tohle ten calling bell, tohle ten zvoneček, jako ty curse můžou být likvidační, že jo? A taky můžou být úplně o ničem, mám to risknout? A to tak hezký balíček, že prostě nechci. No, skvělý, no. Tak tato karta nás zabije. Tohle to jde. S tím se dá pracovat, tady to je masakr. A dostali jsme co? Taky nic moc a tak... Ty vodo. No, to je přesně ono, do tohohle se neměl jít vůbec. A ještě máme tohohle divočáka. To je bída. Jdeme hned do obchodu, tam tu kartu prostě se jí zbavit. To naštěstí, vlastně máme ten chip, takže se to naštěstí můžeme zbavovat. Tak aspoň něco. Jo, že jsi to špatně, no tak poprvé člověk jako neví, že jo, no. Tohle to je fajn. To jsou ty osny, že, jak jsem říkal. Tady musíte pracovat, oni mají taky osny, musíte pracovat s tím blokem. Já poprvé, jsem tady naběh, si pamatuju, poprvé, jsem do... Potkal tohle nepřítel, jak jsem něj švihal a najednou koukal, jsem byl mrtvý. A říkám, co se stalo? On mě zabil. Nejlepší se to zvyšují, no, po každém. Já jsem plný, já jsem tady to měl vyházet. Tohle to je taky pěkný. Storm of Steel, diskarte vaší ruku a ty karty mění za šivky, jo. To je mazec potom. To jste prostě zabijáci neskutečný. Veď baboráť.
bych potřeboval tu trojku a tady s tím pracovat. S tou přesností a tady s tou noční můrou. Ne. Ne. Nemůžu nic dělat. No, nemám obranu, nemám nic. Naštěstí máme tu nepoškoditelnost, nebo nevím, jak to mám nazvat. Tohle to je peklo. Mám plnou ruku, že jo? Jedna karta mi přibyde. Máme 6 bodů, kurňa, proč si nepracuju? To je patovka, já teď ty nesnáším tyhle ty hajzlíky. A nemůžu nic v podstatě. Můžu si já za 10, no. To bolí. Tohle to je nevýhoda, no, když nám takhle vyjde. No, sebrali mi kluci. Máme tady jednu nesmrtelnost. Na bose dobrý. Na podmásí. Denny, děkuju za podporu. To je krásný. Tady mám krásně kafe a nikoho to nebolí. Děkuju moc. Díky za podporu. Teda snad. Tak už to vidím hodně dobře, ten Frostpunk. No už možná, jestli chceme vůbec nějaký... Jo, chceme tady, jo, chce, já chci tohle vlastně. No ta karta musí pryč a teď už tady... A nevím, jestli chci tohleto. Nebo šivky další. Tam je problém, když máte hodně karet, že už se vám to neroluje jak má a to ten bullet time najednou zůstane někde tady dole, v úvozovkách, a vy se k němu prostě nedostanete. A pak už to nemáte... Teď jste viděli sami, já jsem nemohl útočit, protože tam měli ty osny a... No to asi se vzmu tohle, no. No to prostě strašně marný, no. Rozhodně nepůjdu ke Liťa. Tohle to je špatně, to asi nepřežijem.
No, zatím je to dobrý, já ti mají nějak podezřel malý útok, ale o to přijde. V červnu má být vedro, v červnu ne jo, v červenci až, pozor. V červnu toho mám fakt hodně, nechci nic rozjíždět moc. Ale nejhorší, že opravdu tyhle ty monstra, i ty normální prostě mají větší útoky, ale vodost, to je prostě... Tady když se do toho zamotáte, tak... Tebe kašlu. Že nám to vzal i ten buffer. To je špatný, hoš. Ten to přehrál, ježišmane, proč mám tolik? Třebu discard nemám. Když máte dobré karty, tak tyhle ty tři pumbrdíci jsou úplně v pohodě. A máme to tady. Pop, pop, pop. Tak, a teď musíme to správně spočítat. Začneme tady, tak na chuť. Tak. Nebo takhle, no, když to musí to přijít do ruky prostě. A v červenci bude ještě větší jedro. Tohle ten balíček mi dává zabrat. U Ironclady to jsou člověkové balíčky jen tak na chuť. Oooo, panuška. Oh! Sice by se mi hodil i ten... artefakt, ale panuška, to je jasná volba. S ní budu mistrně vyhýbat eliťákům, protože to je sebevražda. Já jsem zapomněl úplně, že mám tak málo života, já jsem si do toho zažral. Ty vado, to je blázinec. Hlavně ne žádnou arénu. Já chci obchod, tady je, hele, tam se nedostanu. Nejdu do leťáku, nejdu, nejdu. Jo, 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 víceméně ano, víceméně to stojí na jedné kartě. Na tom bullet timeu, že? Ale je to kombinovaný právě i s tím... Tak jo, to si vezmu. Kombinované i s těmi šivkami, no. Tady to bude problém. Škoda, že mi to vezme tady tu nezranitelnost, ale to
protože on tam, on teďka hodí, no, teď tady byste ten artefakt hodil. Neskutečně. Tebe nechci. Ale krásně jsme ho shodili, nebo tyjo, tady jede, tady ten balíček jede. Taky ten balíček jsem ještě nehrál. A toto hra už 200 hodin. Tohle nemá smysl. Dáme tohle. Teď mi tam dá ten debuff, hajzlik. No, to mi sebere 10 bodů života. Další pěkná nula. Ty seš ale nula. Ježiš, tady ten maf. Ale tohle je pěkný začátek. To je nádherný začátek. Pracujeme i s těma kartama, co máme, ty curse, co máme na ruce. Prostě úžasný. Třicet, jasně to víš, že jo. 30krát třeba. Já to zase tak úplně nechci plnou ruku mít karet, který nechci. To je špatně tohle. Není to dobrý, teď to není dobrý. Úplně to není dobrý. 33, tady budem plakat. A já ho tolik miloval, to není váš text, to říká Bárta. Musím zahrát hodně karet. Mafírek nás zachránil. Jsem to nemožná to neměl tak sázet. A tady možná umřu. To možná překombinovaný. Ty jsi tady měl být už dávno.
Predátor ke kýčemu, možná tohle, ale to si taky nemyslím. Možná moc karet, už to brát nebudu. Nakonec ta větívka mě možná nedělá úplně dobrou službu. Takhle, nevyhrajem to, protože tenhle ten boss vám dá... Kolik, já teď nevím. Jenom určitý počet tahů, než ukončí kolo. A vy tam musíte strašně s tím pracovat. A tenhle ten boss je ideální pro Ironcladu, který má obrovský útoky v minimálním počtu karet. Já mám strašně malý útok ve spoustě karet, který prostě to nefunguje úplně. Tady to taky není dobře, protože jsem ho zabil, on se mi obživí v dalším kole, ale prostě jsem musel ten útok eliminovat. Panuško, kde jsi byla? Kde jsi byla? Ta se mi oživí, 20 polovinu života. Tě budu dokola zabíjet. Tady toho potřebuji zabít. Nebo snížit mu život. Teď se oživí tenhle ten. No. Útok za 8, to víš, jo? Za 150. Bylo s chlupem. Plís léčení. Plís, prosím. Na to je dokonce blok. 5 poušnů, jo. Tohle to je teda balíček, to bych nikomu se ani nepřál.
Jo, ty to stejně nevyhrajem, to není šance. Tak aspoň ty pouši. Výborně, tohle jsem chtěl. Tak a teď se mě teda tu smrt, ale tak smutnou, jako jo. Ten balíček, který nám byl podporou celou dobu, tak teď bude na obtíž, protože já mám kolik, řekneš mi to? Dvanáct karet. A pak mi přeruší kolo. Jedna karta. Já tuhle kartu nechci. Třetí karta už. Kolik by to chtělo? Šestkrát v každém kole zahrát a být v klidu. Wow! Takhle to musí vycházet, ale ne s tím útokem teda. Na mě. To je konec. Nejlepší, že já celou ruku nezahraju, kdybych se postavil na hlavu. Jo, HPčka má nejenom hodně magnáte, ale hlavně se vyléčí. Za chviličku se vyléčí. Ale to je špatné. To jsou špatné karty, jo. U těch bossů je totiž magnáte víc, jo, v každý té úrovni. A tohle je zrovna ten horší, no, pro tenhle ten balík. Pro tenhle balík je to prostě... Je to špatný, jo. Zatím mi to vychází, ale nemám obranu, no. A hlavně, normálně v tuhle chvíli bych měl minimálně 4 energie, nebo 5, ale já jsem si musel vybrat tady ty 30ky, které jsou mi k ničemu. A co bylo to první? To bylo tohle, viď? Tak dejme tomu, to nás posunulo dál, ale jinak slabý, bída, špatně. A to riskuju takhle.
Jo, oni taky, bossové jsou smrtelnější, oni mají větší poškození, no prostě neskutečně, no. Kolik? 3? To bych musel zahrát kolik? 9 karet, jo. To asi nedám. Jeden skill mi přišel. Tak se asi rozloučíme s naším hrdinou, já myslím, že to byla pěkná hra, ale... A tady vidíte, že ten balík úplně zklamal, nemám tady jedinou kartu za nula, kterou by teďka mohl dohrát. Balíček postavený na nulách a prostě nic. Aspoň mu ještě poškodíme jeho... No, já se ještě teda probudím jednou, jo, ale to je stejně konec. A tady mám tady tu vílu v lahvi. Ne, ne, tak jsem byl probuzen, ale zápětí zabit. Takže škoda, škoda. Ale byl to hezký balíček, líbil se mi, ještě jsem ho nehrál, takovýhle balíček. Skóre 580, to je bída. No, ale hodinka a půl. Bylo to hodně na přemýšlení, ten balíček. Ironclad, to je jiný kafe. Tam dáte 3 karty za 50 a jdete domů. Ale toho si můžeme dát třeba příště, já už dneska končím, kolik je půlnoc. To se nic neděje, Magnáte, to i u té hry si zvykneš. Jo, ale já si myslím, že to bylo pěkný, jo. Jako, mně se to líbilo určitě. To jsem se tím vyřádil. Na tom balíčku. Fakt pěkný. Někdy to jako až nebaví, třeba ten jedovej balíček, ten takovej, on je pomalej, ale... Když tu převahu máte, tak je to šílený. Čas jít do postele. A nebo do postele třeba. Vysílá ještě někdo. No vy si ještě tak někam skočíte. Já tady žádnou známou tvář nevidím. Takže já vám děkuju moc a dobrou noc a děkuju za podporu. Ještě jednou moc děkuju, je to fakt super. Díky, čau čau. Já jdu... Bílej sex, bílej sex.